Vítězství Mladé Boleslavy se rodilo takto. V 18. minutě zakončil nádhernou akci a rychlou akci Mendyho a Poláčka Lidovik Silvestr. Mladá Boleslav hrála v prvním poločase opravdu velice dobře. Potvrdila to také 45. minuta, několik vteřin před koncem prvního poločasu vystřelil Jan Rajnoch a trefil se přesně k pravé tyči. Golman Bureš na míč nedosáhl. A teď několik sporných okamžiků. Toto je postavení Tomáše Doška, který sice vstřelil gól, ale asistent rozhodčího Tacina odmával offside. Tento záběr ukazuje, že chybně. Šlo o druhou chybu asistenta rozhodčího na této straně. V prvním poločase podobně špatně odmával offside při útoku Mladé Boleslavy. Toto je křižný centr Čouka znovu směrem k Tomáši Doškovi. V této situaci to přeci není tak jednoznačné, i když teď je vidět, že Tomáš Došek v offsideu nebyl, nicméně se zapojoval do akce také Besta, takže v tomto případě by se dalo přimouřit oko, nicméně k Tacinovi se přidal i hlavní rozhodčí Adam, protože toto byl jednoznačný faul Čoupka na Opělu. Rozhodčí opět nechali hru pokračovat. A ještě jedna akce z domácího tlaku v závěrečných minutách, střela Mareček, Miller nejprve vyrazil, ale pak fantasticky zlikvidoval dorážku Tomáše Doška. To znamená, že Mladá Boleslav tedy zvítězila v Brně 2-0. My máme připraveny k rozhovorům oba trenéry. Přesně tak, já mám oba trenéry vedle sebe a podle pravidel slušného chování začneme u hostů. Pane Hapale, vy budete dnes hodně spokojeni, vyhrát v Brně to se jen tak nepodaří. Tak s výsledkem jsem samozřejmě velice spokojen, neobdrželi jsme gól, i když tam Brno mělo příležitosti, což je určitě velice těžké z Brna odvíst 3 body. My jsme za to šťastní, ale určitě s určitýma fázema hry nejsem spokojen. Rozhodl první poločas a vaše hra, odtajněte divákům, co jste říkal před zápasem svým hráčům, jak napadat? Tak my jsme chtěli být aktivní hned od začátku utkání, chtěli jsme na těch krajích vytvořit tlak, protože máme kvalitní krajní hráče, což se nám povedlo, nakonec se to potvrdilo hlavně těma dvěma brankama. Dobrý impuls pro tým vyhrát Brně určitě. No určitě, já si myslím, že po tom vylosování těžkém, které jsme měli, tak jsme za to hrozně rádi. Děkuji, gratuluji. My přejdeme k trenérovi domácího týmu, pane Uličný. Vy dnes nebudete spokojen především se vstupem do zápasu a prvním poločasem jako takovým. No tak ten první poločas byl velmi špatný, byli jsme pasivní, nechtělo se nám běhat, já jsem hráče strašně skritizoval, nehráli nám útočníci, nehráli nám dobří hráči, který vždycky chválím, takže soupeř zaslouženě vedl, nebyli jsme agresivní, prostě velká bouřka byla v kabině, pak jsme začali hrát na tři beky riziko a už jsme přece jenom byli lepší ten druhý poločas, ale v podstatě tím, že ti hroťáci mě nehráli dobře, ani ostatní hráči v tým předku byli velmi, velmi slabí tentokrát, tak jsme nemohli soupeře porazit, který výborně bránil, takže ještě takový ten trousil tam potom nahoru, jak šel, tak to už taky ty možnosti těch nákopů a odražených balónů, měli jsme tam asi 2 šance, nedali se, takže soupeř vyhrál zaslouženě, jako pro mě zklamání z našeho pohledu. Čím si vysvětlujete, že po zápase domácím s Libercem, kdy dáte 4 branky, tentokrát ten tým nehraje tak dobře? Je na něj vyvíjen nějaký tlak? Tlak ne, ale určitě tohleto mužstvo bylo kvalitnější, lepší připravený než Liberec. Když k nám přijel, Liberec byl trošinku zakřiknutý, nebo neměl takový sebevědomí jako Boleslav v první poločas, ale tam bych ani neviděl tu hlavní příčinu. Hlavní příčinu vidím, že ti hráči moji byli dneska nebyli dobří po všech stránkách. Velká kritika na jejich adresu a ještě je zkritizuju, protože dopředu byli pasivní, alibističtí, neagresivní, špatný. Dali jste 2 góly, ani jeden nebyl uznán. Minimálně v jednom případě šlo o sporný moment. Zažil se takový zápas, že byste za druhý poločas dali 2 branky a obě nebyly uznané. No, neviděl jsem to na videu, jistě, že jsem si tady radoval z gólu, no, ale rozhodčí to zvedl ten praporek, takže k tomu se nemůžu jak vyjadřovat jeho kompetence. Až to uvidím, tak třeba potom zkritizuju nějak vnitřně, ale teď jsem to neviděl ještě, jako jestli byli offside nebo ne. Děkuji za rozhovor.